vstupem ze vrcholu, nebo blízkosti vrcholu Křížový vrch, výšce 803 metrů. Nejmenšího bodu hřebenu, který jsem zmínil, který je nejsevernější v Šumavě a nejsevernější horou je Prenet, ten velký, ne malý, s výškou 1071 metrů, kam mám namířeno. Bude to první vrchol, který je nejsevernější horou tohoto hřebenu. Křížový vrch s 803 metrů nad mořem, tak je nejnižší bod dne a nejnižší bod hřebenu. Čeká mě ještě vrchol jako Prenet, Můstek, Habr a Pancíř. To je další tři. Tak zatím se loučím a ozvu se z Prenetu. Tak zatím ahoj.